I've walked through the valleys of the wilderness in time, only to find out that you Nazar kluci. Jak to? Je, jo, já jsem si má sračku. Čau, jdeme na stras. Kameru mám já. Ještě jenom, třeba ty. Co máme dělat? Nic, musíte pozovat. Musí se chovat přirozeně. Ne, musí být. Přirozeně, jo? Čekaj, to je všecko přirozeně. Česká televize přijela, ne? Fotky byly málo minulé roku. Takže jenom zase má historka, ne? Zanovo. Takže to všechno, co tady vyvedeš dneska, tak bude v televizi. Let me in the zone.
jasně, včera mě, no, kdy přešli ve čtvrtek. Tak já to všechno platím, Sedačka, pořádný, jo? Nejhorší je, že když ASA usnídáme, tak já mám 3/4 snídaně zavřený oči. To vychytávám, no, moja ta jen obdivuje, co vy tam dáváte furt za žrádlo, to je šílené. A ukazuje to celé rodině. To bylo zase
nějaký pána. Kameraman dostane. Máš tam stabilizátor obrazu? Máš tam stabilizátor obrazu? Chci být záznam. Tady máme senioritu Margaritu, tamhle je borec jako hovaru jeden. Tamhle máme Švéda. Nazdar zabijáku. Ale není ze Švédska. Tamhle máme jednoho mistra Yamahu a druhou senioritu. Ano. A tady jsou ty borci a borkyně, kteří tady máme. Mistr Lovalova Bombastic Fantastic. Dvakrát Prošice. Tamhle je mistr Stříkač, jo. No to je on, tyjo. Velký apač, to je huronský normálně stopař. Pojďte se na ně, jakou má členku. Teďka hodíme si doleva, to je Stříkačova dcera. A tady máme normálně. Tady máme. A jak se mu to povedlo? To je budoucí. Tohle je budoucí manžel Klinky Petry. Ta členku je mistr Lízač. A tady máme jednoho velkýho Sambliunga, to je velký borec, jo. Je to zabiják ze všech zabijáků největší, říkáme mu Hanna Montana. Tak přátelé kamarádi, jak vidíte, 12 hodin, už je 5. A tady v Humpolci, na srazu MTček, to žije jako prase. Dva mistry žluťáky. Citroňáky. Je to černobílá kamarádová barevna. Černobílá. Na jednu jihočeského času. No jasně, ale baterka je v píči, nekoukám, tady je to vliká. Chtělo by to nějaké jako šlapací stroj, trošku to dobít, jo? Ježišmarja. Aby to tady všichni vidět. Tady máme senioritu Margaritu v plném rozkvětu. Tady mi hodí, ano. Špagety, černý knír, mafiozo. Kamarádi, jedna hodina a tady normálně chuďas. Chuďas je na sračky, leží úplně v totálním komatu, dole je nablito, vole. Úplně hovna posranej, postratej, vole. Ale my borci ze speciální jednotky, my kalíme, my žijeme, my jedeme dál. Tady to prostě jede. A jenom některý borci jsou vyměklí a leží na sračky. Ale my tam jsme. Musí mít ty pěkný ksichty, vole, včera byly sami ty hnusný. Kecáš.
To je prší.